psychopat. Od tej doby, gdy jsme Eminem vstupil do života, tak se celý můj život změnil. Víte, kdo teď jsem? Prochází mílí svou osmou. Mám flow nekonečnou, oni říkají oh no. A já ayo, okoukal jsem každý ADA Eminemův trik, napsal jsem svým shady mu, když mi bylo kolem 15 let. Ten text začínal takhle: Hi, my name is chicka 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 Dennis. Velký zmrdy, žeru jako chicken burger. Jsem gáčo bílej jako sníh, ale můj penis je černý jako negr. Hlava jak hacker, cítím se jak bigger sicker. Fucker mám vysoko jak mraky, cítím se jak vystřelená kůlka. Života ani půlka, spíš čtvrtka. Přemýšlím, jestli si dát jak krém prášky. Váš život je chudá sračka, já nosím jenom značky, třeba Nike a Venom. A jestli byl B-Rabbit, B-Rabbit, tak já jsem D-Dog. Jak Němec D-Dog, já seru na drogy. Chci odletět za Marshall Mathers jako dragon, poháněný svojí boží nadlidskou sílou. A gejzíry tristající energii, a vím co vím, fakt dobou lis, nic nevím. Já Eminem, nebudem gay, ale prej mi zaspořil na účet. Svině děte do píči, do píči.